No jo, zase kličky. Ale no tak. Zase Alice. Oh well. Drazí přátelé, v Lamangu neexistuje oblíbenější AR-kový platformy než Daniel Defense. A na to se dneska budeme soustředit. A nejenom jejich proslulou Mark 18, ta legendární 10,3 hlaveň, ale i jejich klasickou M4, která je vaše standardní patrol karabina. Jedna od Jamese, jedna od Eviťáka, 100% AR dobrutky, protože možná vy právě teďka přemýšlíte, který AR-ko teďka pořídíte jako první. Víte moc dobře, že naše parky už nejsou v novovýrobě. Přemýšlíte třeba o naší Varce, přemýšlíte třeba o Pierunu, nebo o čemkoliv jiném, co nás tady ještě požehnalo a je možné. Lubo třeba s Lavitolovým. Ale možná někdo chcete tu pravou americkou klasiku, která je nejenom ve službě US Special Forces, United Kingdom Special Forces nebo soukromých armád, jestli se rozumíme, a GM Hydra Security a tak podobně, AV Kaiser. Služba znamená občanství. Takže dneska se podíváme na Mark 18, 10.3 a 14.5 M4 od DDčka v té klasické dvoutónové variantě. Povíme si všechno o jejich furnituře a zastřílíme si s obou. Takže dneska to bude velice vydatné, protože máme kvéry, které jsou u nás distribuované, populární. A jak jsem se bavil s jedním prostředníkem, Daniel Defense, Jason, jestli sleduješ, tak mi nerozumíš, tak vždycky, když sem doveze kontejner, tak je hnedka rozebranej, takže věřím, že tady možná bude sledovat spousta lidí, který už DDčko v všech možných variantách mají. Já třeba bych rád, jelikož už krátký kvér mám ve formě své parky, ze svého Space Gunu teďka, bych třeba uvítal V7, ale uvidíme. Pojďme si to teda rozebrat na stolečku s porovnání s ostatníma AR-kama, co tady dneska máme, abyste věděli, jestli tohle je přesně pro vás, tohle ta super lehká Mark 18, nebo klasická hlídková, řekněme až řadová, ale šlechtěná M4, a nebo něco mezi, protože DDčko pro vás udělá v podstatě všechno to posledního, když na ně budete hodný, dají vám k tomu i čokoládku a bombónek. Tuhle část jsem si vymyslel. Jdeme ke stolu. Okidoki. Moje oblíbená hláška, jestli jste si ještě nevšimli, než to jistý seriál zkazil. Teď mám stůl plný AR-ek a máme to opravdu generační výměny. Od old schoolu přes domácí českou výrobu, kterou já reprezentuju jako jedinou českou AR-ku, co jsem si kdy koupil, parka, přes dvě Daniel Defensky, vlastně čerstvý výroby dovezený do Čech a vlastně tady Jamesem a tady Eviťákem. Rozeberem si nějaký srovnávačky, jaká filozofie jde za DDčkem, proč jsou tak profláknutý, proč to tolik vydrží a proč by vás měly zajímat třeba některých jejich specifické věci. Když se představíte M4, tak vám pravděpodobně ve hlavě vyjede něco takovýhodle. Tohleto je Bushmaster X M15, už mou customizovaný na takový 90s retro, s tím, že teda se nemůžu zbavit, že jo, ty odnímatelný transportní lišty, ale snažil jsem se co nejblíž tomu přiblížit. Máte konický předpažbí, už ne trojuhelník, co byl na M16, XM177 Flashhider a je to velice rychlá dobrá puška. Hlaveň Gau 9, tohleto je 12,5. Kompaktní, skvělý na střelbu, pohodlný, super. Nacházely se samozřejmě věci, které už jako tou dobou vadily. A Daniel Defense, soukromá firma z Black Creeku, myslím, že ze státu Georgia, sem přišla s takovou svojí specifickou unikátní verzí. Samozřejmě tohle už je po spousta iteracích, tohle je prostě Daniel Defense 2023, můžeme říct, i když už je rok 24. A nabízí fakt unikátní balíček. Když si od nich pořídíte tohleto srandu, tak to máte celý takhle krásně, specificky po nich pogumovaný, máte jejich quadrail,
nehrajou si na emloky, nehrajou si na keymody, jako já jsem třeba schytal tu parku, která je na keymod, který, co já teda pamatuju, jeden čas to bylo žavý, pak se přešlo na emlok a pak se zase všichni začali vracet ke quadrailu po tom, co se začal víc používat dural. Opravte mě, jestli se pletu, ale prostě ten hliník na tom furt něco je na tom leteckým. DDčko je velmi specifický svým nábytkem na té zbrani. Všichni určitě na první pohled poznáte tvar a pogumování a to ohromný pohodlí těch Daniel Defense pažby. Je to pravda, ta ergonomie a ten jejich buttplate to taky je velmi specifická pro tyhle zbraně. V podstatě nikdo nedělá ani přibližně vypadající, pokud neexistuje nějaká čínská kopie, pažbení. To stejný jako pažbička. Já jsem si stěžoval u Bushmasteru v té věci, u XM15 konkrétně, že tam byla takzvaná A2 pažbička. Tohle je A1, první, co byla na M16 ve Vietnamu. No, tohle bylo vyvinuto na konci 50. let. Tohle je super, je to výborný, je to perfektní. A2 byla podle mě omyl, jak tam dali to odpočívadlo na prst. Hrozně to tlačilo při jednoruční manipulaci a bylo to nepříjemný. Nicméně, DDčko vzalo to nejlepší z obou světů a dalo tam samozřejmě protiskluzový pogumování, takže když to vezmete do ruky bez rukavice, prostě nehne se to, je to perfektní. Všechno tohleto, tyhle ty tři ARka jsou standardní filozofie Eugena Stonera, to znamená, že na rozdíl od mý parky jsou s přímým střikováním, to znamená direct gas impingement. Takže i když se říká, že buď máš pístovku nebo ne, pořád vždycky v tom ARku ten jeden pístě, a to je prostě bold head. Jo? Vždycky budete mít pístovku, otázka, kolik pístů tam je. Já vím, v tomhle tom se kontroverzní, ale je to věc, která by se úplně jako nemusela řešit. Víte, já ani nejsem zvyklý skládat DIčko, protože to má úplně jinak řešený ten bolt a musí se to tam zastrčit dál. Jenom pro porovnání, já teďka vezmu parku, look at my space gun, ano, dostal jsem dárkem Hera Arms generaci 2 pažbu a tohleto, dokud nevokusíte ve vestě, která je plně naložena, tak si to nedoceníte, tu pažbu, jak je to skvělý, že vám to nepřekáží v gíru. To je jedna věc, co o tom fakt řeknu a víc lidí se k tomu přiklání. Tak. Tady uvidíte ten velký rozdíl. Oj, tenhle ten vršek vypadá jinak. Ano, tohle to je pístovej nosič závorníku, závěr, fakt je prostě bolt carrier, který přímo dostává rány z plynového pístu, který je ve zbraně součástí operačního mechanismu. Tak. Teďka v těchhle z těch vedrech šahat po vyhřátých kverech, co se děli na sluníčku, je super věc. Tak, dílky hlavně. Tady jsem říkal, že je GAU 9, to je 12,5. Unikátní pro M4, protože my se vždycky v M4 bavíme. 10,5, což je SBR-ko, pro karabiny a standardní pušky, co měli mariňáci, armáda. Jo, mariňáci měli M16, to jsme ještě na větších dílkách. Bavíme se o nejdelší 20 palců, pak 18, 16 pro civilní účely, to Bushmastery se po zákazu začaly vyrábět 16 palci, pak tu máme karabinový 14,5, což je vaše hlídková puška, a pak unikátní, pro námořnictvo stvořená, ta nejlepší, nejúžasnější a pravorozená, čili ještě kratší než ta moje parka, je délka 10,3, neboli když chcete larpovat tu pravou Mark 18, potřebujete mít v první řadě hlaveň o délce 10,3 palce. Jak tohle to vzniklo, aniž bych zacházel do té šílené balistiky a výpočtu, tohle je ta nejoptimálnější CQB hlaveň, která byla testovaná do uzavřených prostor do CQBčka s užitím tehdejších tlumičů, ale myslím, že na dnešek je to úplně jedno. Takže tlumič ano, bez tlumiče super, krásně to plive, je to o něco těžší než moje parka, no tohle ty standardní ústřový zařízení, co má DDčko, a všimněte si, že na pušce je delší než na Mark 18 SBRku. Jo, takže byť tady můj Rotex tlumič nasadit jde velice stěžka, tady jde úplně sám o sobě a z něj jsme to zkoušeli. A já, jak mám od BCMka ten Gunfighter na parce, je extrémně hlasitej, háže obrovskou hvězdici plamenu. Tady u DDčka mi to přijde, že ta zbraně je zatlumená, a že skoro vůbec neblejská. V podstatě uvidíme na videu, až se bude střílet střídáním z těch pušek. Další specifická věc pro ARK je, můžete vidět, že moje parka, stejně jako Bushmaster, mají stejný dust covery, neboli kryty výhozního okna, nebo prostě protiprachové víčko. DDčko má svoje unikátní polymerové, což bych řekl, že je dobrý nápad, protože u parky už jsem ho musel vyměňovat, protože občas tam prostě něco prdne. Ale jinak fungují principiálně úplně stejně, nahoře je záchyťák a
Když přimouří oko, asi by se mezi sebou dali vyměňovat. U parky je to horší, protože tam ten upper funguje trošičku jinak. Jinak síla rámu je o nějakých 0 něco milimetrů slabší než u parky. Prostě parka je těžká proti Mark 18. Tohle to je lehoulinky SBR-ko. A jak si to chlapci osadili? Pojďme přejít přímo k tomu. James si zvolil pro svůj Special Forces LARP nic jiného než úžasný XPSový IoTech. A s Green Dotem, můžete to tam vidět i očištěno, že James preferoval zelenou barvu pro svůj kolimátor a je to skutku tak. Je to klasický donut design, čili externí kruh s tečkou. A milujeme IoTechy. A na Mark 18, co si budem, když jedete čistě kolimátorem bez žádného zvětšení, IoTech, bez komentáře. Záložní měřidla MacPool Embass, není co řešit, ty už jsem vám ukazoval tolikrát na videu v mý kolekci. Jeden čas jsem ji měl dokonce i na parce, teďka tam mám trojky, je to úplně jedno. Dále si James customizoval svojí Mark 18 Radiant Defense selektorem, protože mu původní, ta co je vlastně taková ta standardová AR-ková, co má Daniel Defense v základě, vadila, že bylo to příliš agresivní pro jeho ukazováček, což se mu vůbec nedivím, protože tohle je zkrácený a má to zjemněný profil. A když vidíte, když chytnu tu Evitákovu, tak mi tady opravdu do prstu zavadzí ten klasický kolťácký selektor, abych ho upřímně nazval, tak tady v případě Radiánu se o něj jenom opřu a vůbec mi to nedělá žádný prohlubně. Jinak to funguje, Jamesovi jsem to vlastně doma instaloval, tenhle ten nový selektor a je to všechno super. Jinak když umíte sestavit jedno AR-ko, umíte sestavit všechny v případě Daniel Defensky, takže všechno platí. Sundat pažbičku, bacha na pružinku, čepík tlačící do selektoru, všechno tam platí stejně. Jinak, demontáž APRu je tady trošičku složitější, máte tady čep a několik imbusových šroubů s imbusovou hlavou, takže je. Ale jinak, co se týče tý Mark 18, je to naprostý žrádlo. Tak, teď půjdeme na Evitákovu, půjdeme o pár palců nahoru a o trošičku zubu. Máme zde 1 až 6 krát Six Hour Tango MSR, což je scope pro, řekněme, dnešní verzi designovaného Marksmana. Je to super věc, tuhletu páku používáte relativně snadno. Přiblížení je přirozený. Pak si to na týsto zkusíme. Dneska jsem se ho pokoušel nastřelit, trošičku se se mnou prál, ale nějak je to super. Optiku si můžete podsvítit krásně na levý korouhvičce. A ta montáž jenom je klasická 30, jak čekáte. LPVOčko je super věc, takže proč říkám tomuhle patrol rifle? LPVOčko je v dnešní době, neboli low power variable optik, prostě variabilní optika s nízkou silou zvětšení, o tom jako power, že je pod elektrikou, jasně je, má tam přísvit, ale to power v tomhle tom se říká, že to má sílu zvětšení nízko. Jo? High power scope jsou prostě ty 40-násobné ostřelovací optiky. Tohle je prostě hlídkovka. Když to mám teďka na minimum, tak je tam samozřejmě nepřirozená jednička, čili ano, cítíte tam nějaký shadow, ale pořád můžete mířit s otevřenýma oběma očima. Je to od Sigu, což mimochodem dávno nejsou Němci, Švýcaři, ale je to čistokrevně americký, takže dneska jedeme jako all American buildy, mimo park vlastně. Bushmaster, DDčko. Velmi specifické věci na Daniel Defenskách jsou taky jejich popisky boční, krom krásného firemního gravíru a označení ráže pušek, protože taky dělají 308 nebo 762-51 na to, tak i 3DX zbraní. Tady máte, že jo, M4A1, což samozřejmě tohle je velice daleko od M4A1, co jste zvyklí u US Army. A tady máte Mark 18, kde tohle to chcete. Spousta z vás určitě má receivery, kde ještě tady velký DD, jako Daniel Defense, ale to je, myslím, na starších modelech, to říkám, tohle je vzor 2023. A jestli to je 7. nebo 8. iterace, takhle hluboko do loru Daniel Defense nemám, ale věřte, že to je prostě soukromá firma, která má úspěšný kontrakty s armádou a složkama po celém světě, a hlavně US, protože All American, Star Georgia. Jedna věc, do které budu přecházet ze svých P-Magů u parky, až eventuálně je s ničím nebo něco, což vzhledem k tomu, že po 6 letech jsou úplně v pohodě, tak budou zásobníky Daniel Defense, které jsou v takovýhle sympatický krabičce a mají takzvanou ghetto blaster kapacitu. Samozřejmě je YouTube friendly, to tady musíme obligátně říct. Co je na nich super? Nejsou ničím rozšířené, jsou úplně základní, se žlutým followerem, což samozřejmě Grayson Warfare dělá správně. Tak neváží nic, jsou lehčí jak P-Magy, nemají žádnou bodku, mají jenom takový droboučký MacPool, na který si můžete dát vočka, parakordy, jak chcete. A ve srovnání s mýma P-Magama, které jsou značně těžší, jsou i s tou
jejich bodkou, která jim umožňuje tu ghetto kapacitu v podstatě menší, což je rozkošný, podívejte na ten poměr. Takže já tohle to dédečko vyhrál naprosto a důvod, proč to mám, podívejte na moji vestu. Mám malej admin pro Navipad a když tam nadpu svoje, tohle je Helicon Guardian vesta, předek zadek, s level 4 mám jima, jde to. Ale vidíte, že kdybych měl jakýkoliv větší admin s Navipadem, tak v podstatě si tou bodkou na tom RAčku od P-Megu mlátím. Ale když vezmeme DDčko, šoupneme to tam, joink, vrátíme, joink, jo, a právě tohle to chytám úplně za spodek, ale tady si můžeme dovolit opravdu i ten takzvaný Birken grip. Vy to vezmete a už máte pořádný indexování zásobníku do zbraně, takže tohle to je super. Bez žádných modifikací, ghetto kapacita, aneb MP40, a je to naprosto skvělý. Takže teď jsem tady naprostou věčnost se rozplýval nad AR-kama na Staroušovi, na mým vlastně u Staroušovi. Parka mimochodem měla nehodu, potřebovala už jinou hlavu závorníku neboli bolt head. Takže ano, po 7 letech potřebovala první major service, ale pro ARM service byl pořád super a vyměnili mi to na místě za drobnej žolt a v podstatě na počkání, takže super. Co se týče českých ARek, já samozřejmě mám nejoblíbenější parku, zmiňoval jsem tady Luva, se kterými jsem střelil, co jsou super, zmiňoval jsem Varky, se kterými jsem střelil, jsou super, Pieruny jsou výborný pro začátečníky, ale když si je zevnitř potuníte, můžou být advanced. Antregy jsem ještě nezmínil, s Antregy mám zkušenost jenom jednu a dokonce s Falloutem a tam se mi stávala věc, Antregy jako build kvalita je super všechno. Ale víte, co mě se tam děje, když si dám prst mimo spolu? Já jsem si pořád, protože oni mají uvolnění ala 416 tady, byli nejnovější hacklery generace, já jsem si vždycky vyhazoval závěr tady. DDčka jsou, co se týče oboustranného vládání, pouze pro selektor, jinak. Ping-pong paddle, neboli vyhazování závěru, máte pouze tady, jejich specifický obdélníkový, nejde to ten klasický, nejde to ta ping-pongová raketa, tohle už taková tenisová raketa. A natahovací páky DDčka jsou oboustranný, takže tohle je oboustranný, selektor je oboustranný, zásobník, vyhazování závěru, je všechno klasicky pro praváka, čili ovládací prvky máte na palci tady a zase vyhazování zásobníku máte vpravo. Jinak zbraň je ohromně hladká na ovládání a není na tom vůbec co řešit. Takže už dost bylo keců, jdem to napáskovat, jdem to střílet, protože já teďka budu střílet dvě pušky a baví mě to zbytečně hodně. Tohle jsou ARka, ARka mám nejradši. Poznali jste to z toho? Já myslím, že jste to poznali. Jdem střílet, fako. Vypněte tím se, já chci střílet. Tož než se dostaneme ke samotnému střílení, James mi připomněl jednu věc, která je jak na M4, tak na Mark 18. I na těchto civilních modelech je možnost demontáže spodní části free floatu a můžete si tam nasadit M203 tak, jak má sedět na Special Operations Gunu, takže to je naprosto super. Ale teď už jdeme střílet. Budu swapovat mezi zbraněma, takže nejdřív půjdeme na smallboje, neboli Mark 18. A mám tady napáskovaný samozřejmě ty ghetto magy tak, jak mají být a hodlám si to pořádně užít, protože IOTech, Marko Subrácka, Multicam, všechno je tam, kde to má být, takže pojďme na to. Mohli jste si všimnout, že oproti parce necítil jsem žádný zášlech, žádný extra zpětný ráz, což je vlastně výhoda těch DIček a extrémní pohodlí při střelbě. To je super. OK. IOTech je velká kobliha smrti, jak se mu říká. Funkce bezproblémová, je to pořád ARko. Co se týče spoušti, jedeme na milspec. Základní modely Daniel Defensky mají ten váš klasický AR-15-kovej klikaču, který prostě funguje smyslem. No, tak jako já to tam pošlu, jsem pěšák, to znamená, že omylem si to nespouštím, když takhle udělám rukou. Není to sportovní spoušť, ten Hyperfire, co mám na parce, je samozřejmě extrémně citlivý oproti tomu, ale netřeba to řešit, na tohle si zvyknete. Chce to samozřejmě mnohem víc newtonů, než ty naše sportovní extra spouště, ale
To je něco, co vůbec řešit nemusíme. Takže já si ukládám smallboye a teďka longboy, protože 2 je 1, 1 je 0. Standardní výpočet. OK, jdeme na to. Takže eviťáková varianta je M4, neboli... Tady se nám nějak nechce. Kdyby se přervali zásobní chlapci, nevadí, já na to mám alternativní řešení. Pokud se mu tam nechce a dali se tam o číslo víc, určitě se mu tam bude chtít takhle. Předodevírají ty si zbraně při administrativním nabíjení. A vidíte, jak se jim chce. Takže teďka longboy se SIGem Tango MSR LPVO. Na nulový zvětšení, neboli jedna přirozená, nepřirozená. Musíme se na to podívat polovičkou, což je 3x. Moc fajné to je. Miluju tuhle tu vůdi, když zbytečně hodně střílíte. Počkat, to je věc, co vlastně neexistuje, zbytečně hodně střílet. Tak, nějaký markantní rozdíl mezi M4 a Mark 18 od DDčka, tak samozřejmě je to delší, těžiště se vám trošku poposune, takže držet to před sebou je trošičku víc namáhavý po delší doby, myšleno, když se blížíte k těm minutám. Proč furt chci říkat si Romeo? Ne. SIG Tango MSR, Romeo je jejich ACOG, je super, drží krásně, dobře se s ním mění cíle, je to, řekl bych, velice pohodlná optika na střílení, říkám, je to moje s ní první zkušenost. Já jsem zvyklý na ten svůj, že jo, ten můj Vortex UH1 se zvětšovákem od L3, neboli IoTech Magnifier, a je to super. Samozřejmě SIG Clamp je standardní držení vaší pušky dneska a tohle to nepřekáží na gripu, není to sice tak dobrý jako ten Hera Arms, ale můžou tam být estetický výhrady vůči tomu, ale jsem spokojen s výkonem těchto pušek. Takže teďka si vezmu tady Patrol Rifle a zkusíme to na té stovce, jestli jsem to naměřil dobře. Samozřejmě budu zbytečně spěchat asi, ale to je vlastně už všem jedno. Rozuměno je, že z tradiční fází číslo 2 při střelbě je 100 metrovka. Vezmu si eviťákovou M4, protože samozřejmě na tuhle vzdálenost v zásadě tě chcete střílet tím nejlepším dostupným. Takže já se tady teďka znemožním s zaklepanýma ručičkama na ten... Počkej, já se vlastně můžu podívat. Jamesy, já už ten cíl i vidím. Tam v dálce, ne? Jo, vidíš ho? Ne. Já teď taky ne. Ale teď už jo. Sice mám hrozný scope shadow, protože mám kamerový brýle, ale jdeme na to. Takže jo. Nespěchej. To je strašně zajímavý. Jak je ten scope... Máš SMS-ku, Jamesy. Jak je ten scope shadow hrozný s optikou, se kterou nejsem zvyklý střílet. Tak vidím cíl, nevidím cíl, vidím cíl, nevidím cíl. Většina tam byla, zbytek jsem neviděl, ale má to 20 centiáků, nechte mě bejt, jo. Stával jsem po 4-hodinovém spánku. Každopádně, proč je to Patrol Rifle? Protože můžete takhle rychle střílet na vzdálenost, která je trojciferná. Myslím, že není třeba víc co na to vysvětlovat. Takže to jsme si užili teďka s dlouhým pánem, s... ne, snipey bojem, to ne. Úplně jako ne. Ale teď,
skočíme na Jamesovu Mark 18 a trošku se proběhneme, protože to je co? To je dobré. Je to dobrý, Jamesy? Je to dobrý. A pak budeme zase chučí o náboje a to je špatný. No, tak koupíme další a to je dobrý. Jo, ale bude to stát prachy a to je špatný. Můžu už domů. Já bych chtěl domů. Přecházíme na Smallboye 10.3. Nejlepší hlaveň, že? Ještě jeden easter egg, který jsem zapomněl říct, je díky tomu, že je to 10.3 a moje parka je 10.5. Parka je v našem zákoně puška samonabíjecí, ale jenom o ty 0,2 palce. Tohle to, drazí přátelé, podívejte se na to velice pozorně. Tohle je dle našeho zákonu pistole samonabíjecí. A toliko k našim zákonům a jejich geniální neprůstřelnosti, protože 5.56 pistole, víte, tohle je přece Blade Runner. Takže, já si to stáhnu na rychlejší edici, dám pouch ready, puška. Ready. A James, ready? Merkele, satana, on ready jest. Odem na to. Bratři, mám otravu olovem. Moje first person braille jsem si zapomněl zapnout během toho výběhu. Nevadí. Yeah. Ukazováček je unavený u tým Milspec spouště, co vám budu povídat? Dobré. Tohleto je Mark 18. Tamto byla M4. Co bych vám řekl, to je takový arma posazení, co bych vám řekl k výběru nový AR-15, pokud chcete rozšířit sbírku, tak samozřejmě by neměla DDčko chybět, v žádném případě. Pokud se rozhodujete o první, drahý, to není. Složitý na obsluhu, to vůbec není. Není plně oboustranná, jak jsme si říkali, ale příslušenství, kvalita zákaznického servisu na Moravě je naprosto boží. Tady nesmím propagovat konkrétní jména, bohužel, protože jsme na YouTube, je to tak. A za mě eventuálně moje sbírka bude rozšířena. Víte co, kdyby se měl rozpočet, tak mám všechny značky zahraniční i český. Měl bych to takhle, podle ABC se rozejím, měl bych tam Antrek, A2 Armament, BCM neboli Bravo Company a tak dále, že jo, Dčko, Daniel Defense, až pro Zetko, co, kdo je na Zeta dělá ARK, Zenitko dělá jenom díly na Kalacha, z hlavy nevymyslím, Zephyry vlastně bych mohl mít, krom těchto těch bod, že jo, to jsou taky Zephyry. Takže, drazí přátelé, tímhle to bychom měli Daniel Defensky odbitý, tahle stažím své boží, Evitáková je skvělá hlídkovka, tohle jsou happy query, tohle je pro happy lidi, tohle, když si pořídíte, tak budete sakra happy, není na tom co řešit. Šestí polohovka, podívejte, jak je to malinký, když to složíte. Přece podle našeho zákonu je to pistole. Je to v tom vidět. Ona se identifikuje jako 5.7 a to je pistole. Ráže je jenom o pár čísel jinde. Ok, drazí přátelé, tohle to bylo všechno. Milujeme DDčka. Máme love-hate relationships, Great Zone Warfare, ale ča. Není lepší jeho lamangového čističe než Mark 18 a jejich příbuzných. Takže uvidíme se v naší produkce. Šalom a nezapomeňte na takové ty klasické věci. Kupte si moje hadry, kupte si moje nože a jděte na Forendors, aby jsem tyhle ty videa mohl nějak sponzorovat. Bye!
Ale ne, počkej, tak na tom ještě špatně nejsem. Ne. Ne. Třeba já bych už to potřeboval. Já bych toho potřeboval, to tady ani říkat nesmím.